sponzorem tohle videa je hra World of Tanks. Je tu nabitá hra plná dělostřelectva s více než 550 různými tanky a celá hra je úplně zdarma. Můžete se projíždět přes otevřená pole, vylézt na strmé kopce, prohánět se po poušti nebo na své soupeře zaútočit přímo ve městě. Celá hra je úplně zdarma a odkaz na ní máte v popisku pod videem. A zároveň mám pro vás i různé bonusy. Když zadáte kód TANKASTIK, tak na 7 dní dostanete premium účet, 500 zlatých a zároveň speciální premium tank T127. Tyto výhody platí pouze pro nově registrované hráče na portálu Wargaming. A zároveň hru můžete hrát i s kamarády, zvlášť teďka, když je karanténa a víme, jaká je situace, musíme být doma, tak si prostě můžete hrát chill, zahrajete si tanky a ještě budete prospěšný pro svoje okolí. Zažijte stejné vzrušení jako 100 milionů hráčů, kteří mají stejnou vášeň jako vy. Běžte dolů do popisku, klikněte na ten odkaz, zaregistrujte se, no a běžte si taky zahrát a užít si trochu toho chillu teďka v karanténě. Každopádně my už pojďme na dnešní video. Ahoj, vítám vás u nového videa a dneska tady máme návrat oblíbený série Sluha na 24 hodin. A jelikož už v minulých videích jste viděli, že Venice a Karin se mnou tak nějak natáčí a natáčíme spolu a tak dále, tak dneska mi budou na 24 hodin dělat sluhu. Teďka je nějakých 9 ráno, já jdu zavolat Venice, ať dojdou sem nahoru a dám holkám první pokyny, co pro mě dneska budou dělat. Ano, šipe. Můžete nahoru? Jo, můžeme nahoru. Do pokoje, doražte ke mně. Do tvýho pokoje, jo? Yes, ke mně. Do tvýho jako tvýho pokoje. No. Přesně tam, no. Vy jste přišli? Vůbec nevíte, co vás čeká. Ale my ne. Dneska natáčíme. Dneska mi holky dělají 24 hodin sluhu. Bude krásný den. Mně se to bude líbit, vám ne. Můžeme klidně začít tím, že já bych si dal něco k snídani. Taková palačinka by bodla. Ty krás. Cože, jako kámo, fakt. Nechci třeba, já nevím, ty víš, že rohlík se máslem. Jako palačinka by byla fajn, no. Jako real, jo. Yes. Dneska z rána takovou trváš palačinku. No, tak dáme jako jednu palačinku jako na rozjezd. To frajer miluje módu, pozor, udělám ti pózu. Prostě štíl. Lukáš si tady na nějakého ředitele ČEZu, že si tady myslí, že se na takovou ještě ode mě tak výtečnou snídaní do postele. A teď jen tak mezi náma děvčaty, máme pro ně menší překvapení. Pamatujete si milé natáčení? A naše tabasko. Tak to dvě palačinky dáme. Hlavně nenápad. Jo, jenom tak mimochodem do toho těsta jsem přidala asi masox. Omylem tam spadlo z té skříně. A teď tam omylem spadne trošku. Trošku to maska. Ale s tím gránkem si myslím, že to prostě stejně boží. Tady máš Mexikáno s palačinkos. Oh. Pěkný. Wait. Šikovná, děkuju. Ráda se stalo, Lukáši. Ani nevíš, jak ráda jsem ti ty palačinky na snídaně udělala. Děkuju. Jsou s láskou. Hodná. Během toho, že si tady pápnu palačinku. Mm-hmm. Jenom si pápnu. Jste tam dali chili, ne? Hm? Ne. Co to červený? Však to zkus. Dělala jsem ti snídaně, že jsem tam chili. Ty jsi dělal palačinky, udělal jsem mexické palačinky. Ok, jenom pro diváky, zapamatujte si tuhle část videa, přijde odplata ještě v tomhle videu. Zůstaňte ready! Můžeme přejít na druhý úkol dnešního dne, je potřeba to tady trochu uklidit. Dneska je dobrý den, no. Počkej, to je fajná bikina. Když dáme 15 000 lajků, tak v příštím videu udělám sluhu holkám. Dejte like, protože na mě Karin byla až klip. Počkej. Ukaž, kam jsi to dala. Tady. A tam jsi dala i rifle. Máš to vytříděný? Mám, no. Aha, promiň, Lukáši. Výborně ti to dáš.
Ty jsi to tady schválně nechal třeba tak týden, minimálně týden ležet, že jsi věděl, že budeme tohle natáčet, že? Nebudu říkat, že ne, každopádně jsem neřekl, že ano. Je to relativně už uklizený, oblečení je tady pryč, Venice teďka chtěla říct, že je ustele postel. A... Spokojený. No, ještě bych prosil zastrkat to, bylo to prostě rovno tady. Jenom, ten stůl není úplně ideální, jak bych si ho představoval. Hele, super! Myslím si, že tenhle úkol máme za sebou. Máme krásně ustalenou postel, takže si do ní můžeme lehnout. Teďka na ně budu hodnej, takže holkám dám teďka pauzu. Já si jdu tady dát takovej chill a na další úkol je zase zavolám zpátky. Tak zatím se mějte a vidíme se u dalšího úkolu. Pa! Jsem rád, že jste přišli, teďka jste měli 2 krásné hodinky volna, jak jste si je užili? No výtečně, no. Vy jste spokojeni. Konečně jsem měl tebe klid, aspoň chvíli. Mám trochu hlad, doufám, že jste mi přinesli to jídlo, který jsem vám psal. To už máš dávno dole. Super, pobolívaj mě lítka tady. A já si říkám, nechci úplně namáhat. Nechci doufám namasírovat, kámo. Ne, masírovat nechci, ale potřeboval bych, abyste mě odnesli dolů. Vyšli jsme ven a jdeme na další úkol. Je famozní počasí, krásně prší. Líbí se vám počasí venkovní? Nádherný, kámo. Karin nedávno dodělala řidičák. Řekla si, že chce jezdit jenom jednou měsíčně. A jelikož už tenhle měsíc jednou jela, tak jdem překonat svůj strach, ale tohle není o překonání strachu. A já potřebuju trošku nějaký pitíčko, tak potřeba bys mě odvezla do obchodu. Tady jsme už od toho ušetřili, zvládla to, co jsem potřeboval, chtěl jsem jenom zavíst do obchodu, jsem převzal řízení já a teďka jedem pokračovat dál, takže pozveme se vám s dalším krásným úkolem. Čekáme na semaforech, tady trošku on tam nedošáhne stěrač úplně nahoru, třeba až do rohu vidět. To maky holčičko, pořádně celý. Ještě na druhý ještě. Řekl jsem si, že se chci trochu projít. Jsem vzal holky na procházku tady kryptičku. Krásné, romantické místo. Je mi krásně bolí nohy, tak si chci sednout. Jenomže vidíte počasí, jo? Nic moc. Holky potřebuji, abyste si sedli a já si vám mohl sednout na klín, aby se nenamočil. Sedněte si prostě na lavičku. Já si vám sednu na klín, protože nechci mít mokrý zadek. Je potřeba jako posedení bylo hezký, jo, podívali jste se hezky na druhou stranu, si chci trochu kopat a mám takový pocit, že to je hůře. Nech to ne, ale vlastně. Myslím, počasí není ideální, neříkám, že ne, je potřeba být jako gladiát. To je fakt i brutálně zima. Ale cením extrémním způsobem. Nevěřil jsem, že tam půjdete. Já taky ne. Já jsem tomu fakt nevěřil. Já taky ne. To je bombaté. Holky, závěreční pocity. Já jsem byla v šoku. Ale no, jsem tady vletěla a normálně se jenom seděla a jenom. Já jsem byla v šoku, když jsem hlavně vylízala. Kamoša, kolik je stupně? Já jsem se bála nejvíc to, jak vylízáš. Já nesnáším ty věci, co jsou na dně. Přesunuli jsme se do Mikulova, kde bydlí Karin. Teďka už máme večer, takže dáme nějaký poslední scénky. A já si teďka říkám 2 věci. První, mé nožky potřebujou trochu péče. Druhý, něco bych přitom zakusoval, takže jdu zavolat holkám. Chlapci, pojďte, mám pro vás úkol. Ruce v bok, pravou nohou dopředu. Teďka potřebuji, abyste si vzali pilní a hroznové víno. Potřebujeme tyhle dvě ingredience, potom zjistíme, co budeme dělat. Přineste ingredience a hlaste se. Jste zpátky, máte všechno? Skvělý, co teďka potřebujeme? Jedna z vás, asi Venice, když vím, že má pilník, bude opečovávat mé nechtíky.
Karin mě bude krmit u toho, ale nesmí sama si dát ani jedno z úst. Žádný čekání, nejsme tady na dovolený s Čerokem, no pojďme holčičky, no jedeme. Au, hej, už toho ne, to asi bolí. Vidět, jak byste ohodnotili moje jezení hrozna. 1 až 2. 1 skvělý, 2 taky výborný. Myslím si, že už tohle je asi poslední věc a už si půjdu pomalu lehnout, je pozdě. Konečně. Takže můžete si jít lehnout. Vaše 24 hodin pravděpodobně asi už budou končit. Konečně. Tak dobrou, bobíci. Čau. Papa. Holky už šly spát. A máme tady poslední záběr z toho celého, protože už jsem je poslal spát, že můžu jít spát. Mají úkol splněný dneska. Dostal jsem ještě chuť na něco na benzíně, takže mohli by mi skočit pro pití a pro nějakou tyčinku. Takže jdu ještě zbudit. Babci. Babci, jste spíte. Víte, kolik je hodin? Ježišmarja, Lukáši, běží někam. Ještě není po půlnoci. Není ještě právě po půlnoci, je za hodinku třeba bude půlnoc. Mě to třeba vůbec nezajímá. Má to být 24 hodin, což konkrétně znamená, že... Já nechceš mám... teď po nás nic, kamo, když už spíš. Je to jednoduchý, jo. Není potřeba se nikam hnát. Žádný útočný věci. Prostě jenom mám chuť na nějaký pitíčko a dal bych si možná i nějakou tyčinku. A kde ti to jako asi teďka máme vzít? Tady je benzínka kousek. No, nechceš teďka po nás, abychom ještě šli vole ve 12 v noci na benzínku? Jako, nedá se říct, že bych úplně po vás chtěl, abyste šli na benzínku, jenom bych chtěl, aby se to sem dostavilo. Takže to trafili. Ty jsi se rozčílila. Kamo, zbudu z nás ve 12 v noci, když jsi pro tyčinku. Co čekáš? Dobrý to. No nic, tak my teď zase kdo vycházíme a jdeme koupit Lukášovi tu jeho slavnou tyčinku a to jeho slavné pití a je to prostě úplně největší, protože nám vydávalo půlnoci. Děkuji. Nechal jsem tam spát, prosím tě. Jsem spokojený, mám tyčinko na večer, mám tyčko. Bobci, jste volný, můžete spát. Papa. Pa. Video máme za sebou, já už si jdu dát takovej chill, jdu si tady jenom lehnout. Když dáte 15 000 lajků, tak já budu dělat naopak sluhu holkám, 24 hodin oběma najednou. Dejte like na tohle video, odběr, sledujte nás všechny tři na Instagramu, odkazy máte v popisku a pro dnešek už je to všechno. Tak se mějte přesně tak, jak chcete. Pa.